Čo čumíte vy dva? Aha. Svítí to, blíká to? Je. Čo? Zadech nechce? No, teď to filmuje. Mlč. Mlč tam nahoře, jo? Počkej, já ho vyhodím. Až jsem říkal klid. Tyjo, to je zavařené. Odepni od toho vodítka, jo? Co? To vodítko mu odepni. Držím. Běhá, jak se jde. Pojď rodičku, pojď, pojď. Jaký vodítko odepne? Dej jsem ti peníze, to jsem ti dal. Dej jsem ti peníze. Tak, máš tam babička. Ty, co tam budu? Hm? Můžu ty vole, to šumare nebo škody. Budeš fotit? Ne, dělej nějaké fotky.